Zdravím všechny fanoušky Hobita a páření. Jsme zpátky u mých letsplayů a je tu Lego The Hobbit. Tak jdeme na to, nebudu održovat. Dáme si nějakou tady cutscene. The Hobbit is a curious creature, brave and resilient, yet undeniably a creature of comfort. Rozhodně nebudu nic přeskakovat. Všechno si to užijem. I motýlka. Legovýho. Máme tady Bilba Pytlíka, Froda a Sama. You know, some people are beginning to wonder about you, uncle. They think you're becoming odd. Odd? Oh. I'm not the same hobbit I once was. I'm sorry, do I know you? I'm Gandalf. Not Gandalf, the wandering wizard who made such excellent fireworks. No idea, he was still in business. I'm looking for someone to share in an adventure. What? No, no. No, wait. We do not want any adventures here. Good morning. To je normálka být na věteři převolka. Dwalin. That's your son is. Bilbo. Já jsem se nepadl do toho klávesnice. Do tebe. Yours. Do we know each other? No. Tak já pustíme se do hraní. Základem je, to všichni víte, všechno rozbít. A získat z toho Lego kostičky. Vítejte u Bilba Pytlíka doma. Musím odpálit. A odpálit tuhle skříň. Tam, kam patří. Asi nějak takhle. A kromě to... A, někdo přišel. Balin. To vypadá, že... Co tady máme? Sorry, sorry, to jsem fakt nechtěl. Máme tady jakýsi obří zámek. Bohužel nevím, jak jsem se měl dostat. Ale něco mám, co mám? Něco jsem našel. No, poskladal jsem jakousi srandu, ale to asi není moc užitečné. Tak to vezmeme sem. Ono vlastně ani nevadí, když tady všechno rozmlátíte, to vlastně k té hře patří a navíc já to všechno zaplatím. Tohle taky zaplatím. Tohle taky zaplatím. No ale tohle už tak bylo, když jsem přišel, jako to... Ale co, tady něco máme. Obrázek. Hezký. To chci víc obrázku. Kytka! Neznažím stoly a židle. Haha. To máš za to, že se znalazil jako stůl. Něco máme. Dveřisko. Už jsem rozmlátil dveřisko. Židle! Nesmětelná židle, saka. Tady se bude něco stavět. To je jasný.
Ale pokaždé, když se postavíte, tak musíte všechno rozmlátit. Good. Třavíčko. Good. Ještě tady něco? Ničím, ničím. Lego penízky. Aha. Tak a jde se stavět? Takže potřebujeme tady dřívko, šutřík, lano, nějaký další šutřík. A z toho poskládáme. Uvidíme co. Tak, takže to je hrozně těžký, já musím toho přemýšlet, co tam dám. A myslím, že tam patří pavouk. Sakra. Tak tam určitě bude patřit tady tohle. A semka bude určitě patřit pavouk. Sakra, tak tam dám tady tohle. A. Už se nám to trochu rysuje. Vypadá to, že z toho bude... Zatím nevím. Tak tam už je patřit pavouk. Ale tady žádný pavouk není. Tak tam dám tady tohle. Sem tohle. A sem pavouka. Tak. A vypadá to, že to bude... Bude to stůl. Finále jsem stůl. Ahahaha. Pavouk. A pavouk. A ještě jedno pavouka sem. A pavouka sem. Ho-ho! Good ya. Good ya. Musím se pochválit. A to ještě není konec. To má velkou bagetu. Kili a Fili. Fili. Co tady? A jo, potřebuju... O, potřebuju... Hej, sestřelit... buřtíky. Sebrat buřtíky. Hodit je někam. Jo, teďka potřebuju pití. Asi to i rozmlátí. Ale sorry, já to fakt zaplatím. No, tak co, ty pití chcou vzít? Mám pití. Nějaký další srandy. Dobrá trefa. Teď potřebuju... Sejra. Taky rozmlátíme. Ale je sejr. A mám Sejra. Jsem velmi dobrý házeč. Další. I'm surrounded by dwarves. What are they doing here? Oh, quite a merry gathering. But you get used to them. Really. Oin, loin, darling, darling. Buffa, buffa, bomba. Dory, Nori. Not my prize, but thank you. Ori! I don't want to get used to them. The state of my kitchen. Keep them, Payana. Why am I a mug?
Utkariba. Yes, you're quite right. Biffa, we appear to be one dwarf short. Excuse me, I'm sorry to interrupt, but what should I do with my plate? Here you go, Wari, give it to me. A jaká, vypadá, se bude něco dělat, tančit. Sakra, sakra, let první, znovu. No jo, jdem na abecedu. Jdem, jdem na to, jdem dál, jdem dál, jdem dál. Good. Kdo bude další? Sakra. Pardon. Pardon! Ha. O, nám začnu klubit teda. Dobrý, dobrý. Pokud mi teďka spadne ještě jednou, tak... Tak, nevím. To je zbázný. Dobře. To jsem mačkal. Kdo to mačkl? To jsem taky mačkl. Ano tak, jsem taková lama. Lama si hodně dobrý postřeh, ale to je vždycky smačnu než pozdě. Tak teď, teď, teď. Dobrý. Jsem plátoházeč. Okej. Já jsem ho fakt zmáškl, přísám. Teďka jsem mačkl, jo? To je nezvyk, když to máte na tady prostě. Já jsem zvyklý na VASD a... Musím jít co jiného. No, quiet, good. Mohlo to být lepší. Teď se mi to zase buglo. Sorry, sorry, musel jsem ty něco pořešit. Gandalf. Bilbo Baggins, allow me to introduce the leader of our company. Thorin Oakenshield. So, this is the Hobbit. Tell me, Mr. Baggins, have you done much fighting? Haven't you? What do the dwarves of the Iron Hill say? Is Dane with us? They say this quest is ours, and ours alone. You're going on a quest? Far to the east, lies a single solitary peak. A lonely mountain. When the barons of yore return to Erebor, the reign of the beast will end. So, what beast? The dragon Smaug has not been seen for 60 years. Perhaps the vast wealth of our people now lies unprotected. The front gate is sealed. There is no way into the mountain. That, my dear Balin, is not entirely true. If there is a key, there must be a door. The answer lies hidden somewhere in this map. The task I have in mind will require a great deal of stealth. That's why we need a burglar. A good one, too. An expert, I'd imagine. Hobbits are remarkably light on their feet, and while the dragon is accustomed to the smell of dwarf, the scent of a hobbit is all but unknown to him. Give him a contract. No, no. It's just the usual summary of out-of-pocket expenses. Time required, remuneration, funeral arrangements, so forth. Funeral arrangements? Takže tohle byl Let's Play na Lego Hobbita, druhá část. Odemkl jsem
nějaké nové postavy. Mrkneme na to jaký. Vypadá to, že asi všechny trpaslíky. Ne, mám tady nějaké nakoupení. Takže myslím, že to je všecko a uvidíme se u dalšího let's playe. Doufám, že tenhle se vám líbil, tak zatím čau.